Lidi, já vás vítám u 9. dílu z naší série z miniher. A my si tu zahrajeme dneska Battle, protože minule nebyli, protože jsme dělali Tumble, byl update, trošku blbosti, zapletl jsem do toho Jirka, ale to dneska se nestane, protože my dneska budeme hrát jak draci, úplně pohoda. Ne, to pohoda nebude lidi, tohle pohoda nebude. To jsem jenom tak na úvod řekl nějakou kravinu, co ani nechtěl. A to oni nevědí, že já jsem už zkušený hráč. To jste mohli vidět před chvilkou, spadl jsem z takový. Takže místo inventa, počka, musíme rychle na to moje místo. Na tom mém místě jsou vždycky nejlepší věci, ale on už tam asi podle mě někdo za chvilku bude. Ne, prosím. Rychle a je to moje. Haha. Máme Diamond Shovel a teď s Fire Aspektem. Kde jsou ty zmeci mrňaví? Jo, tady. Hop, je truhla. Tak si ji vyberem pěkně čestkou. Podle mě. Dáme co sníst. Třeba tohle. Něco vidím. Halo? Je to blbec? Jo, ano. What? Fuck? What the fuck? Lidi? To je nějaký málo laglý. Ahoj. Ahoj. Lidi? Pokud chcete, to udělám dramaticky a zabiju ho. Hele lidi, jsme ve videu. Tak si... To je vůl. Hele lidi, zabijem ho nějak nenápadně, takže... No, počkejte lidi. A sakra, on tek. On se zařevno, to jsem tam umlem zařoval. Zase mě někdo volal, no. To je jedno. To nebudeme tady řešit. Hele. No. Tak. Děkuji vám moc. Jako lidi, byl by sranda, že jste prostě hráli nikdy se mnou, že byste si, pokud máte Xbox 360, tak já se jmenuji Petr Klíček 2007 na něm, tak můžete mě asi prostě si dát do přátel a můžeme spolu hrát. Takže je to celkem dobrý, kdybychom takhle mohli spolu hrát, třeba být v partě. Ježiš, to je... Má stejnýho skina jak já. Hej, copyright. Čus, copyrighte. Čus, copyright. Go. Dáme. Ne, nebudeme dávat dneska kove, dáme tribule, protože, nebo ne, já tomu budu říkat tribule, ale my tam prostě musíme, já mu ukážu takový secret parkour. Ten secret parkour je tudy, když půjdete a skočíte tudy, tak tady potom už skáčete a tady je další secret věc, když skočíte sem, tak jste tady na tlačítku. Za obrazem. Takový malý secret, když se nudíte, tak můžete splnit, pak vím, že ještě s těma mečma, ale já si nepamatuju tu kombinaci. No vidíte, tu s mapu jsme dlouho nehráli. What the fuck? Hej, to je, jak to je... Ne, sakra, nemůžeme zabít. Ty vogo, mě to tak mrzí, že nemůžeme už zabít. Ježíš, takhle bych je očural, že bych je hned zabil. To by se mi líbilo.
Ale my jdem, já jdu skočit tady sem dolů, nevím jak vy lidi, ale já si jdu skočit dolů. Já vím, že tady je secret chest. Hop. Hop, moje skilly v parkouru, vidíte? Ten dračí player se utopil v lávě. Nebo já nevím, co se stalo teďkom. Opravdu, ale tu mapu teda jako taky moc nehraju. Tak dobře, tak co jsem vám přiznal, vůbec tu mapu nehraju. Ne, prostě hrál jsem ji nikdy, ale nehraju ji tak často. Hopla a hop a hop. A lidi, jako musíme nějak dorazit na místo, ve kterém by to mohlo být bezpečný. Hele. Hele, blbeček běží. Copyright. Já jsem už chtěl schválně hodit tu špatnou. Ty mě teď budeš buzerovat. Ježiš, a teď jsme poslední dva, jo? Takže já použiju nejdřív Fire Spike a pak použiju tuhle. Takže já se ještě dojím. To fakt není na nějaký prd. Jo. Oh. What the... Já jsem velká trefila, zdrhám. Ale kde seš? Týpeček. Hej, týpečák! Víš, já jsem tě dostal. Víš, a mě se chytá každej. Víš, mě musíš znát, týpečku. A nekopírovat moji postavu. A pokud mi budeš kopírovat, tak týpečku se s tebou dověří, tak s tebou vyřídím nějaký ty účty. Oh, get track, tady nás je hodně. Tam si koupím Cavern, to jsem ještě nehrál, nebo hrál jsem jí hodně. Jo, no prostě dneska jsme ještě nehráli. Ježiš, ta hudba od nich, to mě tak štve. Jo lidi, ale neočekávejte u mě nějaký nápis You were kicked from the game, to vůbec u mě neočekávejte, pro mě jen tak nikdo nekikne, protože já, on kdyby mě kikl, tak jsou lidi zvyklí, že je trošku jako mi malinko pošimrám, ale to nevadí. Ale vidíte, tamhle je rovina normálně, tady už to končí, ale tady když skáčete dál ten parkour, tak tady můžete to skákat až za tu mapu, což je jako celkem fajn, bych vám to tak řekl. Možná to o tomhle parkouru ví každý, ale... Au, já jsem se netrefil, protože už se mi to nějak laglo. No počítání. No to volný terén. No tak to mě nezajímalo, to ta volný terén. Teď zajímá hlavně tamhle místo. Tady jdeme tam to místo lidi. To bude fakt sranda, ne? To bude berče a lidi my tam jdeme, jo? Schválně, nebudeme na střed. Na středě se to nejvíc laguje. A zkusíme takovou taktiku jít sem jenom. WTF, ono už se může fightit? To mi nějak neví, že dělou účty, ne? Ale mám aspoň jeden sharpness. Hop! A hop! Hop! A moje parkour skilly se hodně hoděj. Něco lepšího než ta lopatka konečně, myslím, že... A to se jeden sharpness nepotřebujem. Jedu dolů povypínat. On je to všechny povypínal, ten jeden týpeček, WTF, co to má? WTF, lidi, viděli jste ten chat, já jsem zabil úplně všechny? WTF? Ha!
Já jsem borec. Tak tohle jsem v životě nedokázal, že bych zabil úplně všechny. To asi tím, že mám to... Nebo dokázal jsem to už hodněkrát. Ale je lidi, že je dobrý, že my furt vyhráváme. Není nějaká náhoda, že by byl nějaký speciální díl. Že furt vyhráváme. Dáme si ještě jednou tu kove. Ahoj. Dáme si ještě jednou to kove. Nebo ne už. Aha, oni to lívujou. Chudáci, jeden se připojil. Ale to je to hlavní. Lidi, pokud byste chtěli, já mám jako poslední hru, ale pokud byste chtěli, tak bychom potom mohli ještě natáčet s vámi videa z jedné oblíbené věci. To není server, že budeme natáčet z mýho serveru, který já budu stavět dneska ještě, budu se snažit ho postavit, ale snad to bude dobrý. Ten server, budu tam mít minihry, můžeme si je zahrát, budu tam hrát sám, budu tam hrát možná s hostem, to se ještě uvidí, ale klidně pokud to chcete, napište to dolů do komentáře, ale my si dáme teď poslední hru a vychutnáme si to a vyhrajem. Možná. Musíme jako všechny vymlátit, netýmovat, protože máme málo času, máme jenom 3 minuty, no tak to nie. Prostě říkám to, ne. Vás to mapa změnila, to prčit, to ne. Ne. Proč mi to muselo změnit? Hele, King, Frank. Pomoc. Hej, kdo mě zase hituje, ty vogo, to je taková hra. Ty kráso. Lidi. Kdo je vítěz? Znáte ho? Hacker o mě hituje na dálku? Jako vážně? O mě hituje na dálku? Jako vážně mě hituje na dálku? To je debil. Hele, na já nehraju. Já jako zdrhám. Jako viděli jste to? Mě hitnul. To on tam nebyl. On tam nebyl. On tam lidi nebyl. Ale aspoň vám můžu ukázat cíky, když tady ještě mám kousek času. Ale ne, když jsem buglej. Podá. Tady u těch diamantů si můžete všimnout takový malý věci. Že vy, jak letíte sem, tak tady je díra. A to vy, když poletíte, tak se ocitnete v takovým divným místě. A vy, když tady poletíte dál a dál, tady je voda, a do ní vletíte a tady pojete sem, tak dostanete mimo mapu. A nemůžete nikam lítat pryč, tamhle hrajou hráči, ale jsme mimo mapu prostě. To je fakt boží prostě. Vidíte mimo mapu všechny věci. My se nevidíme jako netopír, no tak já to rozloučím tak na tom krásném pohledu. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr a komentář mi napište hlavně a já se vás budu těšit u dalšího dílu, takže zatím čau.